Jak vypadají sázkové kurzy krátce před startem 125. Velké pardubické s Českou pojišťovnou? Je favoritem stále Rabbit Well. Svéhlavý, tvrdohlavý kůň 2,5:1 platí. Universe of Gracie v pozici druhého favorita 3,5:1 a Zarif jako třetí favorit 4:1. Pak velká mezera. Alges 10, Modena s Klausem 11, Sokol 20 a Ribelino 21:1. Na druhé stránce také Nikas a Pasquini Rouge ve stejném poměru 32:1, Hippojape s Kasimem, 40 Lorraine, 55 Sherardo, 65 Termil a 70 Templář. No a tady jsou outsideri, Gauner Danon 88, 100:1 mají Pareto, Amaragon, Panther Abstrait a Nebrius a 120:1 Oryx s jezdcem Korytářem. My budeme bedlivě sledovat startovní pozici Rabbit Wella. Je to logické, tenhle kůň už 9krát neodskočil v kariéře do dostihu. Trenér Váňa byl na oficiálním losování v pražském hotelu Paříž spokojen s tím číslem 1. Znamená to, že Rabbit Well bude na té vnitřní stopě a ostatní koně by ho mohli potlačit. Pochopitelně do hlavy mu nikdo nevidí a když jsem se ptal Josefa Váni, jestli on to pozná, třeba když vykládá Rabbit Wella na závodišti z auta, jaký bude mít dnes den, říkal, u koní jsem strašně dlouho, poznám toho moc, ale prostě na Rabbit Wella jsme zatím nepřišli. Když se mu nechce závodit, tak nezávodí, zůstane stát na startu jako přikovaný, hledí před sebe a mává na cestu svým soupeřům. Všichni jeho příznivci a zejména realizační tým věří, že se tohle dnes nestane. Zase by to byl rok čekání. Na druhou stranu nikde není psáno, že když Rabbit Well do dostihu odstartuje, že bude v cíli jako vítěz. Těch krosových zkušeností s Pardubicemi má hodně málo. Sice vyhrál lehce třetí kvalifikaci v srpnu, ale byl to dostih o kilometr kratší. Byl to dostih v jiných povětrnostních podmínkách. Bylo méně koní. Je to typ koně, který musí chodit ze zadu, takže může doplatit třeba i na nějakou skrumáž, ale věřme, že to bude všechno korektní a v pořádku a soustřeďme se na to, jak Rabbit Well do Velké Pardubické odstartuje. Starterka Froňková si řadí 22 účastníků. Vypadá to, že Rabbit Well je v té první vlně a odskočil úplně v pohodě. No úplně v pohodě ne, musí ho tam Josef Váňa trochu napumpovat mezi koně, ale povedlo se. Někde okolo 7. 8. místa zvládl to a Velká Pardubická se už běží. Čeká nás živý plot s příkopem a vepředu je Faltejsex Universe of Gracie. Mírné potíže tam měl Amaragon s Liškou a také myslím, že Sherardo se sloupem. Malá voda, Universe of Gracie, Kasim, Ribelino, ten by měl být v předních koních, je tam také Hippojape, takže taktické plány trenérů vycházejí na malé vodě, všichni bez potíží a jde se na velký taxis. Je potřeba zvolit ideální náběhovou rychlost, rozprostřít celý ten balík koní po délce příkopu, aby se nestal žádný hromadný karambol. Rabbit Well je asi třetí od konce, tady je Josef Váňa mladší zatím v klidu. Universe of Gracie, krásně, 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 jediný Nebrius a přes něj tam padá také Pareto. Nebrius s Jakubem Kocmanem a Pareto s Matějem Rigem. A jdeme na Irskou. Pasquini Rouge ji přeletěl. Si moc nezná, i když chodí krosy ve Francii. Vzadu zůstává Sherardo s Gaunerem Danonem. No, Pasquini Rouge se tam dostal na vnější okraj dráhy. Každopádně pokračujeme ve 20. Pareto a Nebrius skončili na taxisu, ale vypadají v pořádku, to je hlavní. Popkovický skok, stále Universe Gracie. Termil vystupuje, končí tam Sokol a také Sherardo. A Alges, že by Alges, vypadá to, že i Alges. Překážka, která ho zradila, tady je další pád. Kdo je na zemi? Kevin Chan, Panther Abstrait, volný kůň. Se mu tam zřejmě připletl. Na rovině, no tak 5 koní mimo hru, asi 15. pokračuje. Jsme na francouzském skoku. Šestka zlobí, překážka číslo 6 je prostě potvora. Universe of Gracie. Potom Kasim. Je tam také Hippojape.
Myslím, že neschází ani Rabitvel, ano, je druhý, třetí od konce, ale takhle si to Váňa přál. Pokračuje rovněž Zaryv, tedy favorité v dostihu. Tady je Josef Sovka, smutný, zase skončil na šestce. Thomas Garner se Sokolem a Lukáš Sloup spadl ze Sherarda. Jezdci jsou v pořádku, zřejmě i Kevin Chen, který je tady v Pardubicích poprvé, nedostal se dál než na šestku. A je tady další pád. Myslím, že Amaragon a Martin Liška. Je to tak, je to Amaragon. Takže 14 koní z 22 pokračuje na překážku 10A, tedy na prodloužený taxis. A jsou tam ti volní koně, kteří prostě dělají neplechu. Těch se jezdci bojí, je to jejich noční můra, protože je mohou svést úplně na špatnou cestu. A je potřeba být neustále ve střehu. Faltejsek stále diktuje tempo s Univerzem of Grácie. Kasim je druhý. Templář teď neskočil úplně ideálně, ale Kevin Guignon, francouzský žokej, v jeho sedle se drží. A podívejte se, jak lídra otravuje volný Termil. To není vůbec příjemné, dokáže ho nahecovat, napumpovat a Faltejsek by třeba nechtěl, aby jeho kůň běžel tak rychle. Jsme na 11, ta se odehrála bez pádu. Universe of Grácie a Kasim šlapou jako hodinky na prvních dvou místech. Je tam také Hypojape. Všichni tři svěřenci Josefa Váni pokračují v dostihu. Čtvrtý Lorraine, potom Ribelino, Klaus, Rabitvel, Zaryv. Někde čtvrtý, pátý od konce. A podívejte se, jak volní koně zase lákají své kamarády na špatnou cestu. Není lehké se jich zbavit, už jsme to dnes viděli v rámcovém programu. Faltejsek to vzal na sebe, stejně jako v posledních 3 ročnících z Orfe do Blán. Velmi dobře je tam na špici Ribelino z Kašní. To je ten růžový dres s černou čapkou, Poplerův skok. Všichni ho zvládli a půjdou před hlavní tribunu na drop. Očekáváme zase mohutný pokřik fanoušků Universe of Grácie v Oranici, která už je trochu prašná, přeci jen hodně dlouho nepršelo a je suší. Zase je tam volný kůň, pozor na něj. Zaryv s Bartošem měl problémy a Bulhar Ferhanov se drží v sedle, ještě nebojuje s Gauner Danonem, nepovede se mu to samé, co s Baratem. Gauner Danon končí po dropu. Zaryv tam neměl úplně čistý krok. A Bartoš se zase propadl, chtěl být víc vepředu. Pasquini Rouge, francouzský kůň, je třetí. Universe of Grácie, Kasim a Pasquini Rouge jdou na hadí příkop. Vzadu zůstává také Oryx a Templář. Půjde se na velkou vodu. Ribelino čtvrtý, Hypojape pátý, potom je tam Klaus, Zaryv a Rabitvel. Váňa může být spokojen na tribuně. Všichni tři jeho svěřenci pokračují v dostihu. Velká voda, tady mívá problémy Klaus. Zvládnul to Rabitvel, neskočil vůbec čistě. Takový hop skok tam udělal a propadl se na poslední místo. Teď už je to velká ztráta na lídra. Universe of Grácie a Kasim to pořádně natáhli. Stíhá je Ribelino a francouzský Pasquini Rouge. Faltejsek chce utahat své soupeře, podobně jako z Orfe do Blán, ale Universe of Grácie jiný kůň. Faltejsek potvrdil, že nemá takovou třídu jako Glisna, ale věří si. Kasim druhý, má tam vedle sebe Marcel Novák, volného koně s číslem 13. To je Panther Abstract, který ztratil Kevina Chana po pokovickém skoku. Koni teď mizí divákům z dohledu za lesíkem. Čtvrtý je Ribelino. Steeplechase skok. Už jsme ve třetí třetině dostihu. To pořadí se příliš nepřelévá. Je to zásluhou rychlého tempa Jana Faltejska. Favorité už se musí posouvat kupředu. Rabitvel je zatím v klidu. Okolo 9., 10. místa. Má to Váňa daleko k té absolutní špičce, ale daleko je to také do cíle. Živý plot u hangáru. Překážka v zatáčce na kraji tribun. Pasquini Rouge, francouzský kůň, se tam tlačil na druhé místo, už tam ztrácí Modena. No a je tady trhák sedmičky koní. Velmi silné sedmičky koní, je tam i Nikas, je tam Zaryv na tom posledním 7. místě, Rabitvel
se teď snaží odpoutat z té druhé skupiny, suchý příkop. A teď se ukáže, kdo je na tom jak se silami. Váňa vypadá stále dobře, teď pobídl Rabitvela a musí likvidovat Tomanko v oranici. Ale kůň vypadá svěže, stejně jako lídr Universe of Grácie. Havlův skok, překážka, která je velmi těžká a koně jsou unaveni. Ale ti nejlepší to zvládli. Také Templář, Hypojape a Modena. A půjde se do finále a to bude dneska velké. Stále je tam volný Panther Abstré. Bartoš teď krásně podjel vnitřní stopou Kašného, získal prostor, získal metry. Ale Zaryv neskočil dobře, 28. Templář už toho má plné zuby, stejně jako Modena. Bartoš tam ztratil pozici a kupředu míří, jestli se nepletu, Nikas s Markem Stromským. Ale Faltejsek dělá stejný trik, který od něj už známe. Zpomaluje Universe of Grácie a pak přijde jeho finish. Je tam Nikas s Markem Stromským, je tam Ribelino s Kašným, Zaryv s Bartošem a Universe of Grácie. Tahle čtyřka si to rozdá o vítězství. Nikas pod Markem Stromským. Dostáváme se na poslední překážku. Nikas, Ribelino, Universe of Grácie a Zaryv. A teď kdo má víc sil? Zatím to vypadá na Nikase. Nikas pod Markem Stromským, Ribelino, Universe of Grácie. Nikas už taky nemůže, ale stále má nejvíce sil a vypadá to, že protrhne smůlu pádů. Nikas pod Markem Stromským vítězí ve Velké Pardubické. Ribelino druhý, na třetím místě Zaryv, čtvrtý Universe of Grácie a pátý Rabitvel, takže favorité na třetím až pátém místě. Šestý Kasim, sedmý Lorraine, osmá Modena, devátý Templář, desátý Paskiny Růž, 11. Klaus a nikdo jiný už se do cíle podle všeho nedostane. 11 koní z 22, 50% startovního pole a tak trochu dnes visela ve vzduchu senzace. 12 koní, teď dochází ještě Oryx s jezdcem korytářem. Marek Stromský už několikrát prodával svou dostihovou výbavu. Už chtěl končit s kariérou, dvakrát, třikrát. Říkal, už na to nemám, už se cítím starý. Už mě ty dostihy ani tolik nebaví. Je mu 41 let. Věčný smolař s Amandgrisem prohrál Velkou pardubickou Onos. Tehdy to byl souboj s Tumenem. S Amandgrisem jednou proběhl vítězně cílem, ale byl diskvalifikován za nedodržení kurzu. A teď to klaplo s Nikasem, s koněm, kterému se letos vůbec nevedlo. Gratulují mu všichni, přejí mu to, je to skromný kluk, který si to zasloužil na sklonku své kariéry. A kdo ví, jestli na sklonku možná bude dál pokračovat. Tenhle kůň patří Petru Kupkovi, hodináři, který má jen Nikase, kterému zasvětil celý svůj koňský fanouškovský život. Koně připravuje ve Hvozdu na Olomoucku moravský kouč Stanislav Popelka. A ta rošáda, Popelkova rošáda výměny jezdců se ukázala jako správná. Vypadalo to, že bude jezdit celou sezónu Nikase Andrés, ale Popelka řekl, tak to nebude. Andrés si sedí s Modenou a Stromský s Nikasem. Otočil jezdecké složení a ono to vyšlo. 10letý hnědý valach Nikas vítězí ve Velké Pardubické v kurzu 21:1. Na druhém místě Ribelino s Kašným a na třetí Zaryv s Josefem Bartošem. Marek Stromský zažívá obrovskou radost. Dvakrát už to bylo hodně blízko. S Amandgrisem se to nepodařilo. Teď Nikas, od kterého to možná nečekal nikdo, ani on. Marku, velká gratulace v 41 letech a na 13. pokus a je to tady. Děkuji moc, za to sám nevěřím. Já jsem tomu koni pořád věřil, já jsem říkal, někdy to musí přijít. A mi bylo předpovězeno, že když budu mít špatnou sezonu, že tu velkou vyhraju a tak to je. Já mám úplně sezonu na prd a vyhrál jsem Velkou Pardubickou. Je to super, já bych chtěl poděkovat dvěma lidem, mojí manželce, která říkala, já už jsem chtěl končit. A ona říkala, Máro, nebyla to před velkou, odejď ještě velkou a pak, když budeš chtít, tak skonč. Takže díky moc jí. A pak velebnému panovi farářovi, Alfred Volný, který za mnou prostě, když se nedařilo, jezdil a vždycky mi dal požehnání. Já si věřím, takže na to věřím a to mi hodně pomohlo. Takže těm dvou lidem strašně moc děkuju a celé mojí rodině a týmu Nikase, protože jak to přes ten rok neběhal, tak dneska jim to vrátil ten Nikas, prostě super.
Marku, je pravda, že jste měl raději Modenu pro velkou, že jste ji chtěl víc než Nikase? No tak ono jako tak to odpovídalo tomu, že ta Modena má lepší formu, ale já jsem tomu Nikasovi věřil a domluvil jsem se s Peťou a nelituju, toho jsem rád a chtěl bych pozdravit celé Štěpánkovice a celý Albertovec. Je to doma! Marku, pojďme ještě po stopách velké. Můžeme říct, jaký byl taxis tentokrát? Suprový, ono se tam trochu mačkalo, ale já jsem radši jel na prostředek, protože jsme se domluvili s trenérem, že na té pravé straně se to bude mačkat jako vždycky. Skočil ho perfektně, nezaváhal, přišel po celý dostih, perfektně skákal, neudělal moc chyb. Já jsem se snažil, ať vidí na to, protože majitel mi to dával na zřetel, že radši ať najedu metry, ale ať ten kuň vidí, protože proto padal a vyplatilo se to a já jsem strašně za to rád. Pak těžká pasáž po taxistu, samozřejmě nic nekončí. Jirská, Popkovický skok, tam hodně pádu, volní koně. No, jako bylo to, je to velká pardubická, já už jsem sledoval tady za Lesíkem za šestkou, tam vyletěl prázdný kuň, malem nás trefil, já už tam znám, když jezdím tak dlouho, jako tam ty koně vždycky vyběhnou, jsem řval na kluky, snad tam nikoho netrefil, ale jako je to nebezpečné, je to velká pardubická, to je krásnější, když potom vyhrajete, je to bomba. Marku, vy jste si to zažil, ten pocit probíhat cílem jako první, tenkrát to nevyšlo. Bylo to i to, co vám blesklo třeba dneska hlavou? Já jsem čekal, já jsem říkal, mně se to asi zdá, já jsem čekal, kdy někdo přijde ze zadu, nikdo nepřišel, takže to je super. Mně je to líto toho Amangrise, že tam nikdy nebude napsaný, protože to je kuň, který to zasloužil, pan Hájek to zasloužil, aby tam byl, ale děkuju celému Albertovci, že mi dal takovou koně, prostě dneska to Nikas potvrdil a je to, já jsem strašně moc rád. Marku, moc děkuju, užívejte tento krásný okamžik. Marek Stromský, dočkal se, spravedlnost existuje, vítěz Velké Pardubické.